Takže dobrý den, naši věrní pejskové. Po minulém portálu toto bude trošku klidnější epizoda, takže se rovnou dáme do hry tady s Ondvakem v Dobrý Dual den, View, naši který věrní si pejskové. může dát pěkně tady spectate a může se dívat na to, jak to poovním. Takže dneska to bude 3-0 a příště to bude 3-0, což je dohromady 12 výher, že ano? Umíme všichni počítat, takže... Počkej, tady mám kalkulačku. Kolikže je teď konc? 6? Ano, a teď 6 to budou 3 a příště minus budou 3. 5 je 1. Dobře, Ondvaku, myslím, že můžeš jít studovat aplikovanou matematiku. Máme tady docela dobrou ruku v podobě Fairy Dragona a Impmastera, kterou si možná i nechám. Koukám na to a myslím si, že Storvind Champa bych poslal slušně do řitě. A uvažuji nad tím Impmasterem jenom. Jako Impmaster, koho bych si nechal, je to 2-3, že jo? 2-3. Jako Fairy Dragon Imp Master, že jo, je to Jaina, takže jako, já jsem myslel, že Imp Master je jako 2-3, ale se dívám na ty staty 1-5, jako že co? Jakože Get Ashrek. Jakože kurvo, co je? Jakože to End Turn, ano. Vidíte, on ten je velmi rychlý, jako učí se rychle, tyvo. A jeho cardback je mocný? Jaký má on ten cardback? On ten má cardback v podobě, ty se má do koncít Naxxramasu. Fairy, jo. Koncít. Už dobře zase. A je... docela možné, že toto video, stejně jako minulý portál, vidíte v krásných 60 snímcích za sekundu, takže... Holy shit. Já jsem si říkal, co na to míří, kurva. Co toto vůbec, vole, jo tohle. Tak zahraje Impmastera a asi ksicht. A do ksichtu, no. A bohužel vytraduje jako... Co vytraduje? Bohužel vytraduje sobu za Fairy Dragona jako no, tak asi, velmi výhodně, že? A nebo třeba... KOKOTE! Jo! Ono to dalo Endturn předtím, než si zautočil. Ondvaku. Chill, calm your tits, Ondvaku. Chill the fuck out. Poprý, že ho tě spektuju, vole. Prostě na to si zvykni. A jinak příští kolo asi burly blbl. Jednoznačně. Jako určitě přišel nám Sniperino, takže zahraj burly. Sniperino je tady krásný. Já mám každý turn mini hard a takže si nezautočil. Ondvaku, chill the fuck out. A vzhledem k tomu, že má miliardu karet a teďka zahraje pouze jednu, tak příští kolo budeme moc dát. Clock War Giant, ano! Clock War Giant, oh my fucking god! The dream, vole. The dream is real. A pošli, ne, jo, dej Clock Warka. No, a co pak? A pošli do toho Throga s Impem. To je, that's not good enough. Jo, není, ne. That's not good enough. Tak, jako, tak Clock Work a trade, všechno. Proč ne? Trade, on bude muset, on bude muset dal... ještě pingovat, jak fagot, já bych vole. Dal Clockwork a ksicht, vole, protože to ti stejně nezabije. A když pošle spell do Clockworka, tak to nabuffuje toho Throga. Pravdu díš, Ondvaku. Jdeme do ksichtu. Budeme hrát Ondvak style a půjdeme do ksichtu. Já jsem hodný a budu poslední. Insert, vole. Hitler. Hitler, Polka. A jako v této hře máme docela kurevský navrh díky mocnému Clockwork Giantovi, který je většinou úplně mrtka. A ještě a... náš oponent to udělal přesně tak, jak jsme to chtěli udělat my minulé kolo. Takže ten trade do ksichtu byl velmi výhodný. Trade do ksichtu. Ty vole, Mirror Ring nám zaručí Stormwind Knight. Fuck! Tomu to vyšlo tolik nevadí, to zase tolik vyšlo nevadí. Mu to dost dobře, bych řekl. Protože to nezabije, že jo? Hellshrek! Ne, no! Jako zabije ti to toho kokota. Já bych dal Stormwind Knight. Já to nekillnu, vole, ten shit. Nekillnu Chillwinda. To nekillneš, no. Tak jdeme fapnout. Jo, no, ty vole. Fapnout a asi Hellfire. Tradení, no, musíš dát Hellfire vlastně, no. A je to jedno, co tradeneš, nebo ne. Myslíš, vole? Myslím, že jo. Je to, stojí Yeti, vole, za to, abych dával Hellfire. Jo, protože pak... Já bych řekl, že ne, protože pak... když tam hodíš Stormwind Knighta, tak stejně nepodlehne mocné mu Flamestrike. Ale zase ten kokotský Giant ti chcípne, protože do něj pošle Yetiho a Pink. A takhle ty Giants přežije z takhle... HP. No a zabiju si všechno ostatní. Tak no radši, a co? Radši... Ale všechno ostatní jsou hovna. Fuck, vole, retard. Jako není to špatný play, ale tam to bylo pro mě ještě lepší. Ne, já si myslím, že ne. Prostě nebudu si zabíjet 4 nebo 3 svoje miniony, vole. Abych a zachránil 8 dvojku. A navíc Flamestrike teďkon zhebneš. A by musel coineš je. A zhebnul by akorát, vole, nikdo. No dobrý, nemá Flamestrike, chceš? Nebo jo? Ty vole, tak ten tě zesral. Ani ne, vole, to všechno prostě pošlu.
Aha, tak to jo. Všechno pošlu do něho. Tak to je docela retard, ale. Jenom, že by to stejně zemřelo. On dal coin pink? Jo. To je retard. Shrek, Shrek dist? Není to kombo. Škoda, že nemáme... Příští kolo je Slytherin, vole, takže zahraj. Prostě to vytraduj. Prostě všechny jedničky do něho. No, jasně. A zahrál bych Azur Drakea. Azur Drakea pink. Myslíš tap? Jasné, tap. Tak jo, tak tap. Tak, anebo Worgen Yeti, vole. Worgen Yeti, Worgen Yeti. Hlavně to je 5 HP, že jo? Jasně, no. Flame Striker Arena. A Snippery na to potom zajistí tu hru, jakoby. Prostě, jak se říká anglicky, vole. Nevím, co myslíš? Jakože to prostě jako zajistí, vole, že to prostě tam pošle, vole, tu výhru. Že prostě... Seal, vole! Seal the deal! Seal the deal. Grubashi Bear Shrekr into Shrek Naro Snipperino, vole. Co si píš, vole? A nebo... A když hitne face, tak mohl... úplně... Počkej. Flipni ho a zabij ho, no. Flipni, no, přesno, přesně. A nebo, vole, Snipperino! Hej, když zahraješ Snipperino, tak je to double win, prostě. Both ways victory. No, ani a ne. Jo, je. Není. Příští kolo máš lethal, pokud to hitne ksicht, a pokud to hitne toho týpka, tak prostě rekt. A když to hitne ksicht, tak on potom zautočí, vole, do Stormwind Knighta a pingne ho. A bude mít buffnutého toho zmrda a bude mít... Ale ty budeš mít lethal. Či máš Hellfire. Plus zahraje 10 milionů dalších věcí, vole. Tak máš Hellfire a... Zahrajeme to... Jako je to safely. Bombo, je to bombo, no. Bombo combo, prostě. Možná jsem mohl nejdřív draw. Jak vždycky řvu po Ondvakovi, vole, že má nejdřív draw. Draw first. Dobrá, ale Void Color by nic nezměnil naštěstí, takže... A myslím si, že možná zakončíme hru mocným Snipperinem. Jako seal the deal, no. Jako seal the deal. A tohle se je hodně mocná arena. Shit, Ice Cock, vole. To nevadí, má málo HP. Nebo Mirror Entity třeba, vole. Into Snipperino. Máš pond control, máš všechno. Počkej, nemám no, lethal. Vole, rekt. Myslím, no, že... takže bohužel Snipperina dneska nezahrajeme asi. Ale jako zkus tam dát tapo čempo. Jako pošli, vole, Mirror Entity, dva dvojku pošlu. No, nejdřív, jestli budeš dát Storvin čempa... Počkej, no, dva dvojku pošlu. Ale jestli dáš Storvin čempa, tak máš lethal, ne? 5 a 5 a 3, vole. No jo. Takže... Takže čemp. Jestli... I když by to je Mirror Entity... Fuck. To je... Já jsem v píči, vole. Tak pošli mu to Roxitu, tu tracku. Nebo nejdřív ty dvě pětky. Vidíš, vole, Vaporize, no a vyhrál si, vole. Příští no, kolo. Not yet. Příští kolo. Co, uvažuji o tradu. A to je ne, vole, máš fucking Hellfire. A no tap, nebo tap? Jako no tap, nepotřebuješ no nic tap. Víc. Máš ten Hellfire jenom. Já tam hodím Ragnarose, ale já nepotřebuji jako, Hellfire. Jestli bude mít prázdnou bordu, tak ti dovolím Ragnarose, ale jinak... fucking Grizzly. Sakra. Ty vole. Vagina. A ještě dostaneme Sparrowrack. Reversing Shrek. Switch. Jaký Switch, vole, já tam vidím Shrek. Jo, sorry, jsem to blbě přečet, vole. Dívej, já na toho Snipperino, jo? Tak jo, běž, vole, v pohodě. Best BM ever. Čup, vole, hoď ho tam, jestli máš koule. Zabij toho medvěda. Vždycky to můžeš vyhrát Hellfire, no. Čup. Tvůj oheň, buď skonán. No vole, flipně to jako barbína. Co mám flipnout? Čempa nebo? Čempa. No nebo toho jeho, že jo, zmrda. Nebo zmrda, no. Čempa. Okay. 3-6 Sorvin Champion, OP OP. Kurva, Snipperino, vole! What are you doing? Vole, spoileruješ, debile. Jsem to neviděl. Snipperino puls. Jinak minule jsme řvali, jak nám hitnul správně, ale zkušili si nám hitnul špatně, vole. Jo. On si dal Fireblast do ksichtu. To je BM, vole. BM level, end turn. Chup, end turn. Počkej, ne. Jako end turn, kámo. Freezni mu ksicht a end turn. Freezni mu water elementála, protože mu zamrazíš jeho vodu. Snipperino, no spoilers, yes! No a my se rovnou přesuneme do další hry, protože nejsem líná kurva to stříhat. Teď a teď. A jsme zpět v další hře proti fucking Trálovi. A mě se tu loaduje, spectator, check. A tady toto je úplně na hovno, takže hodíme všechno do hajzlu, i když Harvest Golem přišel.
To je jasné, to se on dvak ani neptám prostě. Harvest jako Golem je... Abusive nebyl špatný, že jo? Mhm, jasně. A přišel samozřejmě tam jenom samotný Harvest Golem, já tam ty ostrý karty nevidím. To je, víš, že tam byl abusive, vole. Fucking liar. Přes tím jsem je viděl a teďkonc, vole. Ne, teďkonc ne. Coin Enoiotron. Ne. Protože nemáš turn 2 play. Epic, a big punch. Ale zase toho punch... Harvest. Musím harvest. Harvest, jasně. I když jako Enoiotron by ho taky rozjebal vlastně. Nebo si mohl čekat na Hellfire, až zahraje ještě něco. Kinda. Tady to prostě, to je pro něho trade, doufám, že jo. Což je not bad. Jako pro, not pro tebe je to epický trade, že jo. Minibot vole s tím? S harvestem? Ou! Ou, anebo YOLO zabijí Shreka a dej Hellfire. Nemám Hellfire. Ne, nemáš. Oh shit, tak co? Ale dám Enoiotron a zabiju minibota, že jo? Jo, jasně, to určitě. To je hodně dobrý. Ale... Pak hodí to, že jo? Pak hodí Stormu, hodí? A to spíči. Ježi, jako Stormu, vole, kdo by na tohle házel Stormu? A hlavně, vole... Hlavně Void Caller into žádný demon v ruce. Oh shit, tak teďka Hellfire, vole. Hellfire je dobrý, já. Oh shit. Jo, ale šok, ne? Ty dáš... Yes! Yes! To je blbec! Well played. Hellrek. To je hodně value Hellfire, jako tohle. Boom. No a už máš prostě o 100 víc karet než on, vole. Plus minus. Plus minus, samozřejmě. Škoda, že mám tak malokrát, když máme fucking Clockwork Shreka. A toho a on mu nezbylo nic jiného než fucking to! Toto. Void Caller into nic. Hodil bych Wailing Soul, protože Void Caller into nic je prostě prosrané, že jo. A Wailing Soul je nice, vole, když nemá ten drawback. Wailing Soul je nice. To je prostě Sengin, no. To 3-5, no, no taunt. Akorát. Fenshrek. Tak to je Frostrek. Jo, ty máš Frost Shreka, tak to je dobrý. Určitě Frost Shrek. A hitnu to asi. Ne. Ale jo, vole. Stejně to budu muset... No i když Stormwinchem, vole. Přesně tak, vole. Fuck it. Fuck it, mrde. A možná bych mohl trošku víc přemýšlet o těch playů, vole, docela hejstuju, ale tak... No, hejstuješ! Se chci k těm 12 vinům dostat co nejrychleji. Ale zase ten, kdo vždycky spektuje, tak je takový rozvážný, víš co? Jo, to je pravda, takže já prostě po mně musíš řvát. A jinak, já tam teďka hodím toho Stormwinchem, teda. Jo. Na Lil Exorcista si počkáme. Až bude mít nějaký jeby, že jo. Takže champ? Champ a... No a stejně. To ten champ nic nevyřeší, že jo? Jako vyřeší, zabiješ mu tu 3-6 skoro zadarmo. A budeš mít... No a takhle můžu zabít 3-5 úplně stejně zadarmo. Takhle bude mu zbyde o HP víc, to je fakt. No a budeš mít ještě na bordě krásnou 6-6, že jo? Kterou navíc... Jako může zabít, ale... Mám to hitnout? To je blbost, ne? Nehituj to, protože on ti tím chce zabít champa. Bude chtít. A to je pro tebe výhodný, protože jsou to prostě dvě jednotky za jednu. To je fakt, to je pravda, to je pravda. Je to... Dobrý postřeh, Honvaku. Jako příští kolo Clockwork Wrecker možná. Já si myslím, že asi těžko. Asi ne, no. Jako, přijde mi to jako hodně špatná karta, protože sice minulou hru nám to vyhrálo celou game, ale to byla prostě halus, že? To byl sealed deal, no. To bylo dobré. Ale prostě, kdyby stál 10, vole, a kost jedna less for each to. Ty vole, to bylo... Nebo 11 třeba, vole. A 12 je prostě moc. Má dvě karty, vole, může to zahrát 10. turn. Super. A je to proti handlockům, že jo? Designovaný. Že se ti handloci hrajou, jsem slyšel. Tak jako hrajou se, a ty se hrajou. Tady mohutnou Riot z vodu z kohoutku. Ty vole, já tady nemám ani pití, jo, mám vlastně ze včera vodu, tak to už bude pěkně schnilá, ale whatever. Prosím tě, šamane, hraj něco. Napište mi do komentáře, jestli si myslíte, že voda může schnít. A něco mi tady příšerně páchne v pokoji. Ty vole, fucking... Ne, už jsem myslel, že na Stormu. No, ale tohle možná ještě horší. Do ksichtu? Rekt? Fuck? Svat? Jestli jde do ksichtu, tak je to úplně píčus. No, je, co? No. Ale jestli má dva lava bursty v ruce. Ty budeš muset být opatrný, vole. Tak jako... Jako musíš vymyslet solidní trady. Zabiješ mu všechno. Azure trade, jo. Azure Drake. Zabiješ mu všechno. Azure Drake určitě. Hele, takže... 6-3 do 5-4, 6-6 do 5-3, teda 3-5. 6-3, 4-5, 4-6 tam, jo, to je takhle. Aha. Já si nejdřív to, já si nejdřív líznu. Ale. Třeba získáš taunt, ne? Doomshrek! Umrá!
A nemám Void Color mana, vole. To nevadí. To je v pohodě. Hlavně abys nezemřel, no. A tak on snad ví, že jsi mu to mohl vytradovat všechno, vole. Jako zahrál bych toho exorcista klidně, vole. Tak 2-3, proč? To radši je to taunt, vole, je to taunt! Oh, bitch! Máš 10 HP. Já jsem úplně zapomněl, vole. Já taky jsem zapomněl. A je to 3-4, že jo? Jo, vole, ještě. My jsme dva retardi, vole. Nám možná zachránilo prdel teďka. Já si myslím, že určitě, vole. Double crack. OK. Takže myslím si, že toto byl docela úspěšný ten shit. Ráne. Ale jako to bylo moc halus, vole. Face shaman v aréně. What the fuck. A řekni mi tvoje revardy, co jsi dostal. Takže moje revardy budou ve stylu 7 vinů. A máme tady 25 dustů, hurá, 155 goldů, takže super, máme na další arenu. A epický GVG deck, takže jdeme se podívat do motherfucking decku. A dostaneme... nic. Epic, Junkbot, shit. Junkbot je mega shit. Ale je to epic, no, super. Epic. Epic. No takže... docela, tak jako Glaivezuka se trošku hraje, že? Glaivezuka je dobrá. Burly, Trog, Spider Tank a One Night Cheat, což ani nevím co je. One Night Cheat, Summoner Pirate Gain Stealth. No takže Spider Tank, Burly, Shrek i Glaivezuka si myslím, že jsou hratelní. A s tímhle se tady rozloučíme s touto arénkou. Já děkuju za zhlédnutí a Onvakovi za epické rady. Jasně kámo, dobrá práce a vám také za vaše zhlédnutí, psi. Jo, přemýšlel jsem, jestli jsme mohli přežít ten Crackle a nemohli, protože to bylo 4 až 7 a ten byl ten, takže rekt. Like a subscribe, dělejte to svoji bojičko a čus. Ahoj.